Nazdar, Hezone. Zdravím. Joe tu teď není. Máš se za ním stavit na oběd k Freddymu. Aha. Škoda, že už jsi spal, když jsem přišla. Mohli jsme se dobře pobavit. Tak třeba příště. Měj se. No, to bylo něco. Debilní! Okamžitě pojď sem! Pokud neumíš řídit, měla zůstat doma u plotny! Hele, není to ta Joeova holka? Teda jedna z nich. Ty jsi mi nabourala auto! Já ti rozmlátím tvoje! Podívej se na moje zasraný auto! Hej, frajere, vyser se na to, jo? A kdo seš, kurva, ty? Někdo, kdo nerad vidí takovýhle zacházení s dámou. Tak co kdybys kurva držel hubu a tahl do hajzlu, dokud mám dobrou náladu, co? To je tvoje osobní děvka, nebo co? No pokud nezaplatí ona, zaplatíš ty! Ještě slova, budeš potřebovat nový zuby a teď kurva vypaď. Já? To bylo to slovo. Díky, fešáku. Máš to u mě. Nechceš se ke mně stavit na kousek koláče? Jo, díky, ale hele, já fakt musím jít. Určitě by tě chutná. No nic, já taky musím. Tak příště. Nazdar, chlapi. Nazdar. Vito, tohle je Luca Gurino. Chtěl by si s tebou a Joem promluvit. Luco, to je Vito. Rád vás poznávám, pane Gurino. Nemusí být tak formální. Říkej mi, Luca, posaď se, Vito. Co to bude? To samý, co já, a mrzni sebou. Slyšel jsem, jak jste narazili na Jirčany. Kurva, dobrá historka. A rád bych vám dvěma pogratuloval k dobře odvedený práci. Salut. Salut. Odvedli jste sakra dobrou práci. Jen málo chlapů má na něco takovýho žaludek. Takže... Přemýšlím, jestli jste připraveni udělat další krok. No, jasně. A jaký je další krok? Mluvím o oddělání někoho, jen proto, že na něj někdo ukáže a řekne, že je to potřeba udělat. Byl jsem ve válce, pane Gurino. Zabíjel jsem lidi, kterými přikázali zabít.
Lidi, na který ukázal prstem prezident. To je dobrý, prezident, jo, to se mi líbí. Jo, ale teď mluvíš o Němčourech, jo? Víš jak? To jsou ti zlí. O takový mi nešlo. Rozumíš mi? Ne, rozumím. Fajn. Potřebujeme chlapy jako ty. Takový, co poslouchají rozkazy a na nic se neptají. Pokud zvládnete tuhle fušku stejně jako tu předtím, máte šanci, že vás vezmeme do rodiny. Samozřejmě, až zaplatíte přijímací poplatek. A kolik to je? 5 000 na jedno. Kurva, to je pořádný balík. Hej, nikdo neříkal, že je to laciný, ne? Ale věř mi, výhody za tu cenu stojí. Nechám vás dva rozhodnout se. Henry vám řekne zbytek. Uvidíme se později. Tady jste. Hej, šéfe. Zařídil jsi, o čem jsme se bavili? Jo, jo, je to pod kontrolou. Henry má... Já si říkali posledně. Ne, abys mě zase zklamal. Šéfe, já... A teď pojď se mnou. Musíme ještě něco probrat. Tak co, Henry, o jakou práci jde? Musím sundat jednoho chlapa. Je to můj kontrakt, ale potřebuju pomoc. Proto jste tady vy dva. Kdo je ten šťastlivec? Jeden tlustý zmrt z palírny za řekou. Varovali jsme ho, ale on si myslí, že na něj nemůžeme. No, a můžeme? No. Už se ho někdo pokoušel sundat předtím. A? No, řekněme, že ho trochu podcenili. Jak moc je trochu? Fatálně. Tím chceš zakecat, že jsou mrtví, co? Hej, posrali to. Dáme si pozor. Pronajal jsem byt přes ulici od jeho firmy. Budeme tam sedět a počkáme, až se to tlusté hovado ukáže a pak prásk. Ustřelíme mu prdel. Jak to uděláme? S MG-42. A kde vezmeme ten MG-42? Harry. Jo. Je to veterán jako ty. Má v Kingstonu malej obchod se zbraněma. Dokáže ti sehnat cokoliv, od funtovky po bazuku. A nepotřebuješ ani žádnou mizernou licenci. Fajn, Joe a já půjdeme do toho bytu. Ty u Harryho v Kingstonu vyzvedni kulomet. Je zaplacen, jen mu řekni, že tě posílám. Až ho budeš mít, přijeď za námi. Je to v St. Islandu, budova naproti Lihovaru. Byt číslo 33. Fajn, byt číslo 33, jasný. Za chvíli tam budu, chlapi. Uvidíme se pak. Hodně štěstí. Tak zítra.
tam? Henry Tomasino mě posílá pro to, co si objednal. Tak polez. Zdravím. Takže ty seš ten chlap, co mi o něm říkal Henry, jo? Jo. Máš pro něho to zboží? Jo, tady to je. MG42. Vyrobeno v Německu. Říká se jim Hitlerova motorová pila. Nádhera. 13 kilo. Ráže 7,92. 1200 výstřelů za minutu. Nejrychlejší na světě. Pás na 250 nábojů, 1300 metrů, dosah a spolehlivá zbraň. Nemám tušení, co budete lovit, ale pokud to nebude uvnitř skurvenýho tanku, sayonara, baby. Hej, mám ti ukázat, jak se s tím zachází? Ne, díky, já ty krámy znám, taky mám svoje odsloužený. Ale nekecej, fakt si neděláš srandu? Hele, kde jsi byl? V Normandii, co? Ne, Afrika? Budu hádat. Operace Husky. Jo? Ve který jednotce? 504. Paragánska. Kurva, ty jsi byl Paragán? Co jsem slyšel, tak to je pěkně o nervy. Procházka parkem to nebyla. Dostal jsem to, tak jsem jel domů. Nějaký medaile? Purpurový srdce a kříž. No ty vole, ty jsi dostal kříž? Ty se nedávaj jen tak za něco. Já byl v Normandii, vylodili jsme se na pláži Utah. To taky nebyl žádný piknik. Cestou zpátky jsem přelízal přes plot a vypíchl jsem si jako zasranou větev. No, na propuštění mi to bohatě stačilo. Hele, fakt už budu muset jít. Jasně, jo a mimochodem, já jsem Harry. Hej, Vito. Rád tě poznávám, Vito, fakt rád. Pokud budeš někdy potřebovat nějaký nářadí, víš, kde mě najdeš. Tady máš. Doufám, že jsi tady autem, protože to je velká holka. Hodně štěstí. Tak dík. Rád jsem tě poznal, Harry. Bouchačka je v bedně a v dodávce venku na dvoře je pár tisíc nábojů. Vezmi si je, je to zaplacený. Hej, a dávej si tam venku bacha. Nazi headquarters.
Odkud jsi, Henry? Sicílie. A co tě přivedlo do státu? Mussolini. Koupil ti lístek? Nech si ty vtipy, Joe. Můj otec byl čestný muž. Potom, co se dostal k moci Mussolini, jsme to začali mít těžké. Můj tatík dospěl k názoru, že mě buď zavřou, nebo naverbujou. Tak mě poslal do Ameriky a zařídil mi práci u Clementeho. Co se stalo s tatíkem? Říkal, že na takovou cestu je už moc starý. Mussolini ho nechal zatknout a chcípnout ve vězení. Dokonce ani nedali rodině tělo, aby ho mohli pohřbít. To je blbý. Proto umíš tak anglicky. Už jedou. Ta černá auta. Vy to měsna to tlustý prase. Musíme ho sundat, než se dostane do baráku. Připrav se. Jsem připravený. Mají zbraně! Tak se do toho pustíme. Mají zbraně! Támhle nahoře, pokudně! To je on, Vito! Zabij to, bakraté hovado! Přestaň střílet z toho krámu, nebo kurva vohluchnu! Píchni mi trochu! Budu tě krejt! Tak jo, jdeme na to, Vito! Co pak tě, ty nebojíš se? Kurva, když to neumíš, tak to seš pěkně prdá! To. Ta tlustá svině nám nesmí utéct. Fajn ti první, Vito. Ty seš zasranej válečnej hrdina. Běž, budeme tě krýt. Jdem si pro tebe, špekoune. Píchni mi trochu. Fajn, Vito, kupředu. Je konec. Tak jo, jdeme na to, Vito. Kurva, líp to neumíš, tak to seš pěkně v prdeli. Tak hurá na ně! Tebe bych nechtěl nasrat. Jseš v pohodě? Pusťte mě ven! Hej, no tak, pomožte mi! Kurva, pozor! No, tak se kurva ukáž. Co to kurva bylo? Píchni mi trochu! Chceš v pohodě? Zkráceně, celý skurvený lihovar. Jsi první Italián, který ho zabiju. Pejtvání chlastem. Fajn, ty to jdeme! Kurva, líp to neumíme. To jsi pěkně v prdeli. Vy to tak jdeš? Musíme se hnout. Jdu na to. Dostanu tě! Ne, ne! Kryju tě, Vito! Fajn, Vito, jdeme na to! Kurva, líp to neumíš? To seš pěkně v prdeli. Chlapečku!
Tak hurá na ně! Stůj! Ani se nehni! Zmáčkni to tlačítko, Vito. Co to děláš, Joe? Co je? Mám žízeň. Není to špatný, měl bys to zkusit. Chlastáš při práci, co? Borgli seš Ir. Už dolů! Do prdele, mají to míky! Kurá to! Do prdele, celá armáda! Ten buzerant mě trefil, hajzl! Tak jo, jdeme Vito, na to, Vito! Dělejte něco, nemůžeme tady sedět na místě! Co ode mě kurva čeká? Střílej po mně, kurva fix! Vito, udělej něco, ty seš tady expert! Jdeme, Vito! Budu tě krejt! Vole, ty vůbec neumíš střílet! Bude z tebe mrtvola, hajzle! Špekoun je nahoře. Ženu si směl udělám, co budete chtít. Jen mě nezabijejte. Pane Bože, nedělejte to. Don Clemente posílá pozdravy. Ah, do hajzlu. Ty zasranej hajzle, ty. Henry, jsi v pořádku? Kam tě trefil? Samozřejmě, že kurva nejsem v pořádku. Ten hajzl mě trefil do nohy. Bože. Jo, krvácí všude kolem. Dovezte mě k El Grecovi. K zasranýmu malízi? Ke skurvenýmu doktorovi, ty tepile. Fajn, v pohodě, klídek, brzy tam budeš. Ten řek žije nahoře Vibru. Donesu tě do auta. Madonna mia, seš těžší, než vypadáš. Ten tlustý zmrt. Málem mi ustřelil koule. Klídek, netrefil se. Hej, bacha! To kurva bolí! Jasně, pokud nepřestaneš kňučet, můžeš jít sám. Ne, jo, prosím, já nechci umřít. Za chvíli vykrvácím. Tak jdeme, Vito, honem! Na co kurva čekáš?
se to tady rozpadá. Copak, už se bojíš? Zabijte toho debila! Udělám z tebe cedník! Tyto, krej nás! Krej nás zatraceně! Musíme se hnout, hodit to čím dál víc. Zatracený kouř. Nezvládnu. Hele, nic takovýho neříkej, kamaráde. Je to jen škrábnutí. Doktor ti dá pár štychů a pak to můžeme jít někam oslavit. Ne, fakt. Psst. Ty bys neměl mluvit. Musíš si udržet cíl, jednou jsem to viděl ve filmu. Jo? A co se stalo tomu chlapovi ve filmu? Zdechl. Pane bože, jezdíš jako je zasrá babička. Tak, co pak nemůžeš jet rychlejc? Jedu tak rychle, jak to jde. To není dost rychle. Tak se uklidni. Jestli to nezvládnu. Hele, nic takovýho neříkej, kamarád. Je to jen škrábu. Doktor ti dá pár štychů a pak to můžeme jít někam oslavit. Ne, fakt. Psst. Ty bys neměl mluvit. Musíš si udržet cíl. Jednou jsem to viděl ve filmu. Jo? Pronásleduj ozbrojeného policajta. Dostaneme ho. Zdechl. Rozumím. Nemůžeš jet rychlejc. Jedu tak rychle, jak to jde. To není dost rychle. Tak se uklidni. Mám v noze díru jak od zasranýho golfovýho míčku a ty mi říkáš, že se mám uklidnit? Dovez mě k El Grecovi, kurva. Hele, co je to vůbec za chlapa? Jakýho chlapa? Chlap, ke kterýmu vezeme Henryho? El Greco, to je doktor. Když mu dáš pár babek, zaštychuje tě a na nic se neptá. Je to chlap, za kterým jdeš, když nemůžeš do nemocnice. Proč bychom sakra nemohli do nemocnice? Protože když jdeš do nemocnice s kulkou v těle, tak nejdřív zavolaj policajty. Jo, takže El Greco se stará o chlapy z naší branže. A ty za ním chodit nemusíš, Vito. Vždycky se slečil podezřele rychle. Nejspíš je to tím, co jíš. Pane bože, jezdíš jako je zasrá babička.
Hej, Henry, jsi vzhůru? Tak zůstaň při vědomí. Jo. Ještě vydrž, kámo. U El Greca jsme za chviličku. Už cítím vůni sůl. To šlápni na to! Henry se tady potí jako kurva v kostele! Hele, pojedu rychleji, ale hlavně už držbu. Vy to tamhle ten barák, za pár kůzí. Tak Vito, s takovou bychom tam byli rychleji z pěšky. Doktor El Greco? Ne, já jsem zasranej malíř. Náš přítel potřebuje pomoc, jinak vykrvácí. Díky, doktore. Dobrý bože, Henry. Máte to u nás. Doneste ho dovnitř, Elado. Moment, mám pro tebe peníze. Za práci, vem si to. Víš, tohle mohlo počkat, ale díky. Aj, díky za všechno. Snad budeš v pohodě. Jo, snad jo. Zůstanu tady s Henrym. Uvidíme se doma. Tak jo. Vylez kurva ven! No tak vylez ven! Vylez kurva ven! Menadža! Vito, ahoj, jak se máš? Jenom jsem ti chtěl dát peníze na zaplacení tátova dluhu. Vito, to je skvělé. Chtěla jsem se nějak domluvit na splátkách. Mám jen málo peněz.
On by nám neublížil. Nebuď si taky jistá, ale už na tom nezáleží, vezmi si ty to. Ty jsi vzal všechny ty peníze, Vito. Neudělal jsi nic, čeho bys litoval, že? Hej, neboj se, všechno je v pohodě. Děkuju ti, Vito. Děkuju. To nic. Já raději půjdu. Nechci, aby mě máma viděla. Ptala by se, kde jsem vzal ty peníze. Neboj se, něco si vymyslím. Fajn. Dej za mě pusu. A ty na sebe dej pozor, Vito.